Milan se prosadil přes dvojici proti hráčů, jeho střela byla zblokovaná, ale nakonec ne, velká chyba domácího brankáře. Matějka, tady je rozjetý Vaňous, dostal předávku od toho Hlaníka, Vaňous dává gol! Výhoda pro domácí tým, nechává první formaci, Reichterová zcela končí síti, schovaná pod ledem a... Dobrá akce, i tu gól a vyrovnání. A je tu zcela odborné čáry, která končí gólem a... Znovu na Vitrmana, zpátky na routu. Janoška Kučera si lejí prostor před brankou. Routa zkusil na Janošku a Januška dává gol po odrazu. Staněk bude rozhrávat Januška. Zkusil to nastřet na Kučeru, to vyšlo, Routa, gol! A tak tohle to byla parádní akce. Na druhé straně Hasel spadl, ale Hasel zvládl sebrat kotouč. Pěkná akce, ještě přidávka, není to gol! A je to gol nakonec! Nakonec to je gol, hlavní rozhodčí ukazuje, že branka platí a Jindřich... Cevák a ještě jeden ze spoluhráčů a akce 2 na 1 z pohledu Engineers. A je tu gól a Injury zvedou 6-3. Ček, teď rychlá akce na druhou stranu. A je tu gól a přece jenom je tu snížení.